Vyhlášení těch největších běžeckých podniků roku 2022 se uskutečnilo stejně jako loni na Střeleckém ostrově. K vidění byly dvě obhajoby. Top běžeckým závodem se stal opět Vltava Run. V kategorii běžeckého festivalu zvítězil T-Mobile olympijský běh. Tak jedinečný je to určitě v tom, že v jeden čas vybíháme až na 90 lokalitách celé České republice a není to pouze klasický závod, je to oslava olympijského dne, která se stahuje k založení Mezinárodního olympijského výboru. Teď se snažíme k lidem dostat i olympijské hodnoty a takový ten hlubší význam, nejenom běh, ale samozřejmě se něco trošku dozvědět. Uplynulý ročník byl u nás krásný, podařilo se, jsme rádi, že covidová opatření všechno jsme mohli opustit a už jsme si mohli jenom užít ten běh, tým, přírodu a radost běhu. Na prvenství v kategorii běžeckého seriálu dosáhla Ranček běžecká liga, která loni mezi top 5 scházela. Největší běžeckou akcí byla vyhlášena tradiční Velká Kunratická. Pracujeme tvrdě. Nemáme tak velký tým, ale všichni pracují tvrdě a museli jsme se dvakrát tak snažit, aby jsme se dostali zpět na vrchol. A jsem opravdu vděčná všem a celému týmu, že se to stalo, protože prostě je to jenom známka toho, že pro nás je ten sport a běh důležitý a že chceme, aby to bylo cítit vlastně všude.